Co to vůbec dělá? Za to může Jana. Pepíno a Já Jára. jsem se spála, ale víš. Pepa už má, Jada taky. Ne, ona se ptala, kdo to dělal. Do další kolik ještě? Ještě já, ty Miša. Ještě 3. Ta šahačka, fuj to vypadá. Cože to vypadá jak? Jako Pepa. To připomíná sebe, no. No tak to je distingovaná nahrávka, tu myslím, že Johance poslat nemůžu. No, to jo. Myslím, že Dor dojde. Jak tam jde hodně vidět. Ale máš ještě zbytek tady na stole. Šlehačky. Zbytek šlehačky máš na stole. To jsem na. Míša? To chci tam položit. Tak mi to dej. To je moje a Jany. Právě ne. To je 2 minutkové, třeba. No, tady se ještě Dort porcuje, ale tady už se žere ve velkým. Jo. Tak ochutnáváme. A táme se taky jí. No to tak nešlo, jo. Tak a to je to z toho zbylo. To je hodně. Vypnout.